Já si představím, já jsem Vojtěch Ondráček a dělám postgraduální studium na pedagogické fakultě, kde se zabývám vlastně kritickou teorií sportu, nebo je to vlastně nějaká jako postmarxistická kritika sportu, a jednou z věcí, kterou jsem se zabýval, i když nakonec nebude součástí mojí disertace, vlastně byly olympijské hry. A když jsem projížděl celé ty dějiny nebo ty olympiády, jak probíhaly, tak mi přišlo pozoruhodné, že zatímco v médiích nebo ve sportovní žurnalistice známe taky jako jeden ten velký příběh olympijských her přes ty přes vítěze, přes ty sportovce, přes rekordy a o tom, jak byly úspěšné, jak byly prospěšné pro ta daná města a jak velké postavy her, ať už zakladatel baron Pierre de Coubertin nebo další významní sportovci, si vlastně pomáhali na té slávě a byli plní ideálů. A jediný problém v současnosti je, že ty ideály vlastně nejsou naplňovány, že ten sport je takým určitým způsobem takový špinavý a že občas ty ideály, na kterých ta olympiáda má stát, především ten ideál fair play, tak není naplňován z důvodu nějakých jako současných nebo dobových. Tak já jsem si řekl, že bych v rámci té přednášky ukázal na různých olympiádách a na tom jejím zakládání a tom průběhu, že on nějaký jako ideál fair play sice byl představen na začátku, ale už od samého začátku těch olympijských her nebyl nikdy naplňován, že taková ta ten důraz na apolitičnost olympiády a to, že olympijské hry mají být bez politiky, tak nebyl naplňován už od samého začátku, už samotný vznik olympiády byl vlastně politický výtvor a potom fungoval jako silný politický nástroj. A já jsem si řekl, že nakonec udělám než cokoliv jiného, tak vlastně půjdu chronologicky po těch olympiádách. Já doufám, že v rámci tak té hodiny, se kterou jsem na to počítal, se dostanu do těch současných a pak se v diskuzích se můžeme k něčemu vrátit nebo naopak se podívat ještě do té budoucnosti, co nás takhle čeká. Tak to by bylo tak na začátek. Tak první část, kterou jsem si nazval, je taková éra zrození. Já myslím, že jméno barona Pierre de Coubertina, francouzského šlechtice, zná každý, protože to je člověk, který doopravdy vymyslel olympiádu. Ten hlavní důvod pro něho byla prohraná francouzsko-pruská válka a on řešil, jakým způsobem zase v té Francii nějakým způsobem vlastně motivovat a dát těm lidem sílu v životě bojovat, být fyzicky připravení, a on viděl právě ve sportu a ve sportovním klání ten ideální nástroj, jak toho dosáhnout. Tak jsem vrátil se, Coubertin byl sečtělý, byl to vlastně milovník propojení těla a vysoké kultury a chtěl navázat na ty staré řecké olympijské hry, které se konaly v letech 776 před naším letopočtem až do roku 261. A ta jeho představa, samozřejmě on si z toho vzal jenom co potřeboval. Vůči tomu, jak dnes známe olympiádu, tak on v těch prvních olympijských hrách třeba byla jako disciplína básnění. Tu vyhrál dvakrát člověk, jehož nikdo osobně neznal, protože to jméno byl pseudonym právě de Coubertina, který takhle jako získal dvě zlaté olympijské medaile za dvě úplně otřesné patetické básně na to, jako olympiáda je skvělá. To mi přijde úplně geniální založit si hry, které člověk po pár letech sám vyhraje, jenom to nepřizná. Samozřejmě ten důvod toho založení, Coubertin byl šlechtic, a v jeho představě mělo právě jako šlechta byla něčím jako nadnacionální. Mu nešlo, on nesnášel státní útvary založené na nacionalismu, takže on byl milovník kosmopolitismu, což byl na konci 19. století v těchto kruzích oblíbený názor. A byl samozřejmě spojen s určitým aristokratickým snobismem, se kterým chtěl olympiádu
spojit. V čem ještě chtěl navázat na ty starořecké hry, bylo to, že oni byli samozřejmě součástí kultu. Ty hry sami o sobě nebyly a to je velký rozdíl mezi tím starořeckými a vlastně moderním sportem v současnosti olympijskými hrami. Tehdy to byl sport, byl určitá funkce, která byla součást nějakého náboženského kultu. Dneska je ten sport účelem sám o sobě. On už není součástí nějakého kultu, že lidé vyznávající nějaké myšlenky se sejdou a během toho se zúčastní nějaké kolektivní fyzické akce. Ta kolektivní fyzická akce už se stává účelem sama o sobě, proto vlastně moderní sport je svým způsobem tak jako bezobsažný a to náboženství, ten kult vytváří sám ze sebe. Kuber ten používal sám, co bylo zvláštní, takové sousloví muskulaturní křesťanství. To bylo to, vlastně, jak si představoval, že by ty hry měly ve výsledku být takové, jako, že se měly stát sami o sobě náboženstvím a náboženstvím, které uctívá výkon lidského těla. Samozřejmě s tím byl spojený i machismus. Kuber ten nesnášel představu, že by měly sportovat ženy, což se mu bohužel pro Coubertina nedařilo hned od začátku úplně prosadit a nesnášel demokracii. On byl opravdu šlechtic, takže ten základ prostě, takže si můžeme říct, ve zkratce olympijské hry založil mačista, aristokratický snob, který byl antidemokratický a pak ještě uvidíme, že Samaranč a další na něho jako v tom krásně navazovali. Tak já bych toho Coubertina už asi přeskočil a jo. No. Jsou třeba známy nějaký postoje Coubertina v době Dreyfusiády, když byl takový jako antidemokratický? To úplně nevím. Ono já jako vím, že když jsem se takhle zabýval Coubertinem, tak tam bylo právě většina věcí se zabývá tím, že on byl úplně posedlý tím sportem. Ono opravdu jako nedělal nic jiného, než on pracoval na úrovni šlechty a s různými ty nacionálními státními elitami, což v té době byli šlechtici, tak se s nimi se stýkal a pořád spolu vytvářel tu myšlenku, zakládal, zháněl v každé zemi někoho, kdo tam založí místní výbor, aby potom byl součást toho mezinárodního olympijského výboru, v rámci jehož budou hlasovat, ale jeho nějaké další politické myšlenky to neznám a myslím si, že on sám měl opravdu tu tendenci se tvářit vlastně apoliticky. Takže to. Když se mu podařilo teda vytvořit Mezinárodní olympijský výbor, což byl právě jako taková, zase řeknu v uvozovkách, taková banda šlechticů, kteří se setkali poprvé v pařížské Sorboně v roce 1894 a zvolili místo i čas těch obnovení těch olympijských her, tak samozřejmě to nemohlo být nikde jinde než v Aténách a měli vymysleli si v tom nadšení a v euforii, vymysleli, že to bude už za 2 roky, takže v roce 1896. No, tam první problém byl, že samozřejmě za 2 roky bylo jako neskutečné uspořádat něco takového, co se nikdy ve světě nedělo a nebyly s tím žádné zkušenosti. Další věc byla, že řecká vláda okamžitě řekla, že na takovou zvláštnost, kterou si vymyslel někdo ve Francii, tak nedá ani drachmu, což byla tehdejší měna. Coubertin udělal takový trik, který se táhne v olympijské historii až do dneška, že řekl, že to vlastně nebude příliš drahé, že ty hry budou stát jenom 200 000 drachem, což už vlastně jako historici se tomu vysmáli, že to jako by stačilo možná na příjezd jako to a ubytování toho Mezinárodního olympijského výboru, určitě ne sportovců, že Coubertin musel vědět, že řekl, že vlastně lhal jenom, aby přesvědčil o tom uspořádání her. On Coubertin za to tak trochu nemohl, protože Coubertin, jak byl Francouz, tak v něčem, já jsem říkal, že byl jaký kosmopolita to byl, ale on byl jako nacionalista. A on měl představu, že by se stejně ty hry, i když teda jsou spojeny s tím Řeckem a Aténami, by se měly ideálně konat v Paříži. A v jeho představě tajné, co se jako časem zjistilo, nejlépe, jako, že by se to konalo v Paříži každé 4 roky. No, k tomu nedošlo. Mezinárodní olympijský výbor, který sám založil, ho hned přehlasoval, vymysleli, že se to bude konat v Aténách a řešili teda, kde na to mají sehnat do 2 let ty obrovské peníze. Coubertin začal dělat něco, co je vlastně, co by se dalo nazvat jako takový šlechtický nebo aristokratický crowdfunding. On objížděl evropskou šlechtu a zháněl, dělal sbírku na ty olympijské hry, aby se mohly konat.
Nakonec ho vytrhal ne vlastně šlechta, ale jako součást podnikatelské buržoazie přímo z Řecka, kde George Averov řekl místní podnikatel, že zaplatí celou tu přestavbu toho starého panatenského stadionu v Aténách na ty olympijské hry. Odměnou mu za to je, že přímo u toho stadionu je jeho socha. Není tam socha teda Kuberténa, ale člověka, který vlastně zaplatil první olympijské hry. Oni měli okamžitý úspěch. Tam bylo jenom na tom stadionu se sešlo 50 tisíc lidí, v okolních kopcích bylo dalších 20 tisíc lidí. To byl největší zhromáždění lidí na jednom místě z neválečných důvodů od dob antiky. Nic takového ve světě vlastně jako neexistovalo a když se podíváme dneska na sledovanost olympiády nebo těch vrcholných sportovních soutěží, jako je mistrovství světa ve fotbale, tak vlastně neexistuje nějaká konkurence prostě takové události, jako jsou ty vrcholné sportovní. Ten velký úspěch samozřejmě se promítl hned, když byl královský banket, kde byl řecký král Jiří, který celé ty hry zaštítil, i když je nefinancoval, tak byli všichni nadšeni a on vymyslel, že by to mohlo pokračovat v Aténách. To vlastně ukradl Kuberténovi ten jeho tajný nápad, že by se ty hry mohly opakovat každé 4 roky, jak to bylo v minulosti, a vlastně, že by navázali úplně na ty starořecké, že by se to konalo v těch Aténách. Američané to také podporovali. Je Kubertén těžce polikal, protože ono vlastně měl už naplánováno, že za 4 roky se to má konat v Paříži, což prosadil a nakonec takový kompromis, který udělal a který má vlastně význam i do dneška, on řekl, že teda ať si Řekové dělají, jaké chtějí hry, jenom nesmí používat to jméno olympijské. A vlastně to chrání toho názvu olympijské, potom časem vlastně je nakonec jako tak patentované, že já si můžu dovolit nazvat tu přednášku, že jsou o olympijských hrách, ale kdyby to mělo nějaký komerční charakter, tak už by to byl problém, že prostě jakékoliv slovo s olympiádou, jakkoliv je skloňované, tak je komerčně chráněno, je patentováno. To prostě patří něco jako Just Do It, prostě vlastní jako americká společnost Nike, tak všechno, co se olympiády týče, vlastní Mezinárodní olympijský výbor. Takže ty první... Já jsem viděl, že oni mají přesně seznam vypsaný jako pro asi pro patentový úřad nebo nějaký jako kdo chrání ty jejich duševní práva, tak mají přesně prostě vypsaný všechny slova, která se týkají olympiády a nesmíš je použít prostě v komerčním duchu, jako v momentě, kdyby prostě to znamenalo, že ti to může přinést jakýkoliv výdělek. Tam jsou součástí toho i těch 5 kruhů, ty taky nesmíš použít. Vlastně v Londýně 2012 byla obrovská aféra s tím, že řezník na kraji Londýna si na začátku her, které probíhaly prostě úplně v jiné části Londýna, dal do výlohy buřty ve tvaru těch 5 kruhů. Přijala policie a on vlastně musel zaplatit obrovskou pokutu, musel ty buřty sundat, nebo sundat, tak rozvázat a zaplatit obrovskou pokutu, že použil prostě chráněný jako patentovaný symbol. No. Což já se potom k tomu dostanu, ale to je ještě taková jako lepší varianta, protože ať už při olympiádě nebo při mistrovství světa ve fotbale ty země přistupují na to, že oni podepíší, oni musí zavést, to je olympijský nebo FIFA zákon, do své normální jurisdikce, kdy určitá jako plocha, co se týče, která je vymezená pro to soutěžení a ještě určitý perimetr okolo patří jak kdyby tomu olympijskému výboru nebo té olympiádě. Je to něco, jak kdyby najednou prostě, jak asi funguje jako území s ambasádou, tak najednou takové území prostě na určitou dobu patřím a třeba v perimetru 2 kilometrů okolo nesmí probíhat žádná jiná komerční činnost, než která je sjednaná přímo, která má smlouvy s Mezinárodním olympijským výborem, což třeba v Brazílii 2016 v Rio bylo jako přímo likvidační pro pouliční obchodníky, kteří žijí ze dne na den a najednou se tam na 16 dnů udělala olympiáda, oni nemůžou na těch místech, kde normálně prodávají, prodávat a vlastně pro ně je 16 dnů, když žijí ze dne na den likvidační. No, když se vrátím do té minulosti, tak Kubertén se dočkal, v roce 1900 se konaly olympijské hry v Paříži a stejně jak byl Kubertén přehlasován, co se týče konání první olympijských her, tak on už i u těchto her vlastně nezabránil tomu, že se napasovali na světovou výstavu, což byla vlastně ne olympiáda, jak je dnes olympiáda, tak tehdy byla světová výstava největší a nejopulentnější akce, která se koná. Ona trvala několik měsíců
a olympijské hry, protože to bylo logické, že pokud se mají konat v Paříži, kde je ta světová výstava, takže na ní budou navázány. No to třeba neslo to, že ty olympijské hry tady v rámci té výstavy trvaly 167 dní. Prý několik sportovců, co tam přijelo závodit a vrátilo se, tak vůbec nevěděli, jestli se ta olympiáda konala nebo ne. Prostě přijeli na nějaký závod, ten odzávodili, někdo, ten ceremoniál vlastně pořádně ani neprobíhal, ten se zavedl později, takže spousta těch sportovců se prý dozvídala až historicky zpětně, že doopravdy byli před pár roky na olympijských hrách. Samozřejmě další taková jako usměvná záležitost, my máme pocit, nebo i když navazovali na ty starořecké hry, tak olympiáda je dnes takovým, a i Kubertem to tak měl na mysli, že to bude taková óda na moderního člověka. A ta světová výstava, to byla vlastně óda na modernizaci jako takovou. A jim se zdálo, oni vlastně ti organizátoři dělali všechno proti té olympiádě, dávali nejhorší místa, nejhorší časy, snažili se ji vyčlenit vlastně z těch svých akcí toho festivalu, protože oni to považují za to, že to je nějaký anachronismus, že prostě proč sportovat a bojovat o medaile a vlastně se zabývat nějakými výkony fyzického těla, když už jsme prostě ti moderní lidé, takže ta olympiáda tehdy, když je to ten jako moderní olympijské hry, tak byly tehdy brané za nějaký jako chorý jako výmysl z minulosti, který vlastně tam nemá co dělat. No ale v čem to třeba bylo zajímavé, tak tím jako Kubertena zaprvé vlastně sebrali ty hry, aby to nebyly hry a byly to spíš součást jako hry na výstavě, tak se tam prosadilo i to, že se už těchhle vlastně už druhých her mohla zúčastnit jako 20 žen, což jenom v tenise a golfu, ale Kuberten to těžce nesl. A zařekl se, že příště se postará o to, aby ta olympiáda proběhla, jak má na mysli. Další olympiáda byla o 4 roky později a bylo to ještě horší pro Kuberténa. Se to konalo v americkém St. Louis a vlastně se to zase navázalo na tu světovou výstavu. To už bylo pro Kuberténa úplně neuvěřitelné. Už začal přemýšlet, jako jestli jsou to opravdu jeho olympijské hry, nebo jsou to prostě hry, které jsou jenom součást světové výstavy. A ještě horší věc, která se stala, že nejenže to převzali ti organizátoři, kteří se jmenovali Sullivan a McGee, ale oni vymysleli, když mají k dispozici takhle to sportovní zápolení, že není nic lepšího, než zjistit, jestli měl Darwin pravdu. A oni jako velcí vyznavači sociálního darwinismu vymysleli, že to nebudou olympijské hry, když se to tak oficiálně jmenovalo, a že to budou antropologické hry. Tam se sjelo na 3000 domorodých indiánů. Mezi nimi byl třeba i jako Apache Geronimo, byly tam vlastně různé kmeny ze Severní Ameriky až po eskimácké inuity. A z nich se vybralo pár stovek soutěžících. A ten jejich nápad spočíval v tom, že oni nechají bojovat ty Indiány, vlastně budeme říkat Indiáni, že nechá bojovat ty Indiány proti vlastně Kavkazanům, jako nazýval prostě tu běložskou evropskou rasu, která je nadřazená. A vlastně jejich jako cílem, který měli vymyšlený a který se lze naplnil, bylo, že oni samozřejmě ti Indiáni prohrají s těmi Evropany a dokáže to, že pokud chceme, nebo oni v Americe, pokud chtějí patřit k nějakým vyvoleným a k těm úžasným Evropanům, ke kterým by se měli směřovat, tak se musí prostě trénovat a ta běložská rasa se musí pozdvihnout přesně podle toho, jak to dělají v Evropě. No, ono se to vůbec nepovedlo, protože oni neměli koho porážet. Ti Indiáni měli úplně jinak, tam se ukázalo, že mají jiný hodnotový systém, takže hrozně často naráželi na to, že třeba někdo na někoho čekal, místo toho, aby běžel jako co nejdřív do cíle. To ještě vlastně jsem vynechal tu variantu, že velké množství těch vybraných odjelo, když zjistili, že za to nebude žádná odměna, protože se drželo ten amatérismus, tak nechápali, proč cestovali takový kus někam, kde prostě nemá, jakože za co nedostanou peníze. Takže celá ta teorie o tom, že to dokáže tu bílou nadřazenou rasu, spíš ukázalo, že jako antropologické hry asi nemají budoucnost a že by se olympiáda měla vyvíjet jiným směrem. Mimochodem pak Indiáni zářili na těch dalších olympiádách v Londýně. To bylo zajímavé a vlastně naráželo to i na ten amatérismus. A vlastně
Jak jsem říkal na začátku, Kubertin měl vizi toho, že ty hry vlastně mají být amatérské. Amatérismus měl spočívat v tom, že se ho zúčastní jenom sportovci, kteří sportují ve volném čase pro radost a neberou za to nikdy finanční odměny. Což jinými slovy znamenalo, že dělníci nemají šanci, protože většina dělníků, kteří byli sportovně nějak jako dobře výkonní, se účastnili nějakých soutěží, za které kde se dostávala odměna. Takže ta podstata byla vlastně, že držel jakoby tu šlechtu. Takže té olympiády se můžou účastnit a nakonec jako bavíme se pořád o době na přelomu 19. a 20. století, takže pro šlechtice je to samozřejmě možné se sportovně otužovat účastnit se her jen tak pro radost, neřešit výdělek a pak jet jednou za 4 roky na olympiádu, zkusit zabojovat o to celkové vítězství. Takže tam byl problém toho amatérismu, který se potom začal používat jako nějaký politický nástroj. On když v Londýně 1908 zazářil taký rodilý Indián z kmene Onondaga, Tom Longboat, tak oni hrozně řešili, jestli může závodit, protože zjistili, že někde v minulosti dostal údajně za něco jako peníze. A hrozně štvali proti tomu. Co bylo sympatické, tak ho nevyloučili, což za 4 roky později, v roce 1912, ve Stockholmu, tam zazářil jiný, vlastně jako rodilý Indián, Jim Thorpe, a oni potom zjistili, což nechci ani vědět, jakým způsobem jako to někdo dal najevo, ale prostě se zjistilo, že brával $60 měsíčně za účast v baseballové lize, nějaké poloamatérské. A oni mu sebrali tu zlatou medaili. A tam mimochodem ta jedna zlatá medaile ze dvou disciplín a ta jedna padla na člověka, který se jmenuje Avery Brundage a který pak dalších 50 let bude zase, jako ještě o něm budu hodně mluvit, který mimochodem je další vlastně zlatý olympionik, který vedl Mezinárodní olympijský výbor. A tam právě to s tím amatérismem takhle jako použili vyloženě jako nástroj proti tomu vítězovi, ale mluvilo se o tom, že ten jako skutečný důvod byl prostě, že byl Indián, že to mělo jako rasové podtexty. A když jsem mluvil o tom, jak v těch Aténách byli na začátku nadšení tím, že by mohli pořádat olympiádu dál a dál, ale Kubertin jim to v podstatě zakázal, tak oni hned 2 roky potom St. Louis nedodrželi ten 4letý cyklus, protože neměli další olympiáda, se měla konat v Londýně 1908, tak oni se v roce 1906 uspořádali vlastní olympiádu. Což bylo zase pro Kubertina další olympiáda, kterou nesnášel, a tady už vidíme, že ta představa toho, že ten Kubertin založil hry, které vlastně naplňovaly ty jeho vize, tak vůbec jako reálně tak nebyly. On se do té Ameriky vůbec neodjel, myslím, v té Paříži se zúčastnil jenom úvodního banketu a pak se dozvěděl, že oni ho tam samotní nechtějí ti pořadatelé, takže se musel stáhnout. No a v roce 1906 to byl vlastně největší jako úder proti Kubertinovi, že oni obešli i ten Mezinárodní olympijský výbor a uspořádali si jako vlastní olympijské hry, protože se na tom domluvili Řekové a Němci. On se těm hrám dneska říká vlastně oficiálně přestupní nebo interkalární, protože olympijský výbor nakonec zpětně rozhodl takým orwellovským způsobem, že ty hry škrtá ze své minulosti, že se teda nedodrželi ten 4letý cyklus, že tam nebylo vlastně dodrženo to přání toho předsedy MOV, že Atény neměly úplně právo na to pořádat ty hry. No, co je vtipné, tak spousta historiků sportovních říká, že ale na těchto, jako, že to jsou ty hry, kde se založila ta úvodní ceremonie, kde se vlastně představují všichni sportovci a nesou tu národní vlajku a jim se tleská. Byla tam vlastně vytvořená ta olympijská vesnice, další symbol, který vlastně od té doby je už tak jako vlastně úplně jako součást těch olympiád. Byl tam také vydán první oficiální report se jmény a výsledky. Takže tam vlastně vznikla ta podoba, jakou známe olympiádu dnes, ale z toho rozhodnutí a právě jako šéfa Avery Brundage v 50. letech to bylo byly ty hry vyškrtnuty, že vlastně do té minulosti nepatří.
Co bylo ještě zajímavé, ještě tak dám k tomu, k té éře toho zrodu, tak byl ten Londýn 1908, kde se začal projevovat nacionalismus takových jiných měřítek. Oni, těch her se od začátku jako největší, jedni z nejvíc úspěšných sportovců byli Američané. To byl také důvod, proč hodně Američanů stálo za to jet vlastně tu vlastně obrovsky dlouhou cestu do Evropy se účastnit těch her, pokud jste nekonal v St. Louis, jak jsem říkal, tak tam většinou bojovali ti Indiáni. A tak když se to konalo v Londýně, tak američtí sportovci to pojali tak, že to je pro ně příležitost se pomstit tomu bývalému vlastně koloniálnímu vlastníkovi, nebo že můžou konečně té Velké Británii to vrátit na tom neutrálním sportovním poli. Tak Američani zavedli takovou věc, která je dnes pro nás úplně normální a na kterou tehdy všichni v Evropě koukali a neznali. A to bylo jako hlasité povzbuzování během těch soutěží, řev člověka, který vyhraje v cíli, nějaké jako oslavování a nějaká jako vítězná gesta. To bylo, že to Coubertin o tom mluvil, že to je úplně nepřijatelné, nejradši by celou americkou výpravu úplně vyloučil, že není možné prostě, že místo klasického doběhu, podání jako rukou soupeřům a takhle skončíte, tak to bylo vlastně jako největší kontroverze těch her a zase další věc, která byla tak jako excesivní a ze které se stalo, jako časem se normalizovala do podoby, která je pro nás normální. Další zajímavá věc byla, že opět to hrozně podpořila šlechta, takže start maratonského závodu byl přímo před Windsorským palácem a nakonec to vyšlo s celou tou délkou na těch 26 mil, což je dneska vlastně oficiální maratonská délka toho běhu a vlastně vyšlo to v důsledku toho, že to dali před ten, vlastně, že to začínalo u toho paláce, aby král a jeho rodina, která si přála vidět ty závodníky, tak se na ně mohli takhle dívat. Tak to byla vlastně nějaká jako éra zrodu vlastně začátku těch olympiád. A jak už jsem naznačil, tak vlastně nebylo tak jednotné a monopolní. A oni začali vznikat i takové jako alternativní olympiády. V roce 1922 v Paříži vznikla první ryzí ženská olympiáda. Protože ženy nebavilo se neustále vlastně dovolovat účastnit té hry. Oni jim dovolovali teda jenom v rámci určitých sportů a ještě v tom Londýně 1908 třeba ty hry byly častým útokem různých guerilla sufražetek, které útočily na ty hry vyloženě fyzicky i na ty závodníky, aby dávali najevo, že se jim nelíbí, že se těch her nemohou účastnit ženy. Takže oni si v roce 1921 nejlepší francouzská sportovkyně Alice Milliat založila sportovní federaci žen a hned o rok později se 20 000 žen zúčastnilo v Paříži her, kde to byly ženy z pěti zemí, včetně Československa, které měly vlastně klání mezi sebou. Bylo to mimochodem s obrovskou účastí diváků, takže to byly vlastně úspěšné hry, které ale samozřejmě nepatří do té klasické kolonky těch olympiád, protože nespadaly, pokud to MOV neschválí, tak to není součástí. A další takovou jako alternativou, která byla mnohem ještě silnější, než byla ta ženská, byly takzvané dělnické olympiády. Odehrály se nakonec takové jako tři velké v roce 1925 ve Frankfurtu, v 31. ve Vídni a ještě v 37. v Antwerpách. Účastnili se jenom sportovní, se jich účastnili 10 000 dělníků a divácky to bylo úspěšné, že tam bývalo přes 100 000 lidí, kteří se, nebo jako to nebyli lidi, to byly vyloženě dělníci, kteří se účastnili jako diváci. Ta popularita byla obrovská. Připomíná to, že když se zabývá, tak v Německu ve fotbale vznikla ve 20. letech také německý dělnický svaz fotbalový, který v 30. letech měl víc fotbalistů, větší návštěvnost, více členů a vlastně jako on nekonkuroval prostě oficiální Bundesliga, ale on prostě byl, jako nebyla to alternativa vůči Bundesliga, působil jako alternativa vůči tomu, než to v 33. vlastně nacisté zrušili, protože zrušili všechny dělnické spolky. Ty dělnické olympiády se tedy těšily také takové jako obrovské popularitě
ale samozřejmě oni zanikli prostě s tím, jak přišla druhá světová válka a potom už znova nevznikli i z toho důvodu, že v Sovětském svazu ve 40. letech už po válce došli k názoru, že spíše než si vytvářet vlastní alternativu vůči olympiádám východního bloku, takže se budou účastnit a porážet kapitalisty nejen na jejich domácí půdě, ale prostě v tom na tom sportovním poli mají možnost ukázat, že jsou lepší než kapitalisté, což měl první hry, kterých se zúčastnil, by v roce 1952 v Helsinkách a sovětští sportovci tam nějak moc nezazářili a třeba deník Pravda, který referoval o těch hrách, tak vůbec se nepřinesl výsledky, ale psal o tom, že to vlastně jako v úzovkách, když to řeknu, jako všem nandali, že prostě ukázali, že jsou sovětští sportovci prostě byli výrazně lepší než všichni ostatní, jenom tam chyběl ten součet těch medailí a rekordů, které prostě reálně nedosáhli. Tak to bylo jenom k těm alternativám a ta hlavní, co bych tak nazval, taková ta hlavní část, nějaká jako éra politiky, co se týče olympiády v Berlíně 1936, která je tak nejčastěji braná jako taková politická, tak já bych se o ní úplně moc nezastavoval, jenom bych tam vyvrátil dva takové mýty. Jeden první mýtus je v tom, že Němci to použili reálně, Hitler vlastně vůbec tu olympiádu nechtěl pořádat, on už ji dostal. On v momentě, kdy se dostal k moci, tak ono už bylo v roce 31 bylo rozhodnuto, že Berlín bude pořádat tu olympiádu. Hitler přemýšlel, jak to udělat co nejmenší, aby vlastně nemusel to nějak prezentovat, až Goebbels ho přesvědčil o tom, jak je vlastně ten sport úžasný jako nástroj. A pak se s tím spustilo to, co je v podstatě hodně známé, film Leny Riefenstahlové, v podstatě vytváření jako prvních záběrů. Vlastně nacisté vytvořili první televizi a právě z důvodu toho, aby mohli snímat ten sport. Mimochodem, televize je spojená se sportem víc než s čímkoliv jiným. To sportovní přenosy byl hlavní důvod vzniku televize. I první přenosy v československé televizi byly z olympiády v 50. letech. Myslím, právě z těch Helsinek 52. Druhý mýtus, který je spojený s tím Berlínem, je, že vzhledem k tomu, že tam vyhrál Afroameričan Jesse Owens nejvíc zlatých medailí, tak vlastně tím naštval Hitlera a nacisty, kteří chtěli použít ty hry k tomu, aby dokázali, že jsou nadřazená rasa. No to údajně takhle není pravda, protože nacisté to brali, že ta olympiáda byla veskrze povedená, protože se jim podařilo přesně, co se týče filmové podoby té organizace, ty hry fungovaly úplně perfektně, oni byli hrozně spokojení. Vítězství Jesse Owens se jim nevadilo, protože jim to potvrdilo teorii o tom, že negři jako nebo negroidní rasa je vlastně jako fyzicky jako hodně vyspělá, takže vůbec nevadí, že porazí prostě ty árijce, kteří jsou duševně na rozdíl od těch opičích negrů, jak oni jako psali, jako že jsou jako výrazně nad tím, takže jim to nevadí. A hlavně americká výprava udělala věc, ona předtím, než odjela na ty hry, tak většinu jejich sportovců tvořili Židé. A Avery Brundage, právě o kterém jsem se už zmiňoval, tak on byl šéf americké výpravy a on udělal tedy to, aby vyhověl norimberským zákonům, tak vyloučil z té výpravy všechny ty židovské sportovce. Takže to, že se zúčastnil Jesse Owens, nebyl vlastně zázrak, že byl tak dobrý, že navzdory tomu, že Afroameričan se mohl zúčastnit, ale on, kdyby měl židovské předky nebo byl prostě Žid, který neodpovídá těm norimberským zákonům, tak by se těch her vůbec nezúčastnil, vůbec by neodjel. On mimochodem skončil úplně hrozivě, to, že byl Afroameričan, se potvrdil po návratu, kdy on vlastně nebyl za žádnou velkou hvězdu a vydělával si na závodech, kde šlo o nějaké desítky dolarů, kde soutěžil s koňmi nebo potom následně s automobily. A až mnohem později si ho Američané začali jako považovat a brát ho jako za hvězdu, což přineslo to, že když v roce 1980 byla olympiáda v Moskvě a Američané kvůli pádu sovětských vojsk rok předtím do Afghánistánu plánovali bojkot olympijských her,
a v Sovětském svazu, tak používali Jesse Owens, aby jezdil do Afriky a přesvědčoval místní federace o tom, aby se nezúčastnili těch her, což bylo mimochodem dost neúspěšné. No. Zrovna v těch zemích, ve kterých byl. Ale právě když navážu na to, pokud chceme mluvit o nějaké éře politiky, tak právě Avery Brundage se v roce byl tak úspěšný šéf té americké výpravy, že se v roce 52 stal šéfem toho Mezinárodního olympijského výboru na dalších 20 let. On byl, pokud si budeme bavit o tom, že Coubertin byl takový jako šlechtic, tak Brundage byl, on si liboval v tom, že rád říkal o třetí říši, že to byla skvělá éra, protože vzali zemi před bankrotem a vlastně nacisté a zachránili, že sice je antikomunista, ale Sovětský svaz má rád, protože jako vedení je silné a nelezou mu do toho ostatní strany. On byl jako výrazně antidemokratický a stejným způsobem vedl i olympiádu. Pokud Coubertin trpěl tím, že ho někdo přihlasoval v olympijském výboru, tak to se Brundagevi nikdy nestalo. On taky od svých kritiků dostal potom přezdívku, která jako vycházela z toho jména jako slavery bondage. A on dál podporoval, a to nakonec způsobilo i jeho konec v té funkci, dál podporoval ten amatérismus a byl proti tomu, aby se ty hry nějakým výraznějším způsobem komercionalizovaly, což ho nakonec vlastně stálo ten post toho šéfa, protože svět se vyvíjel trochu jinak. Další věcí bylo, když už se mluvil o těch jeho antidemokratických, takových jako antiliberálních postojích, tak on výrazně podporoval účast Jihoafrické republiky a Rhodesie, kde vládl apartheid v té době, tak aby se mohli účastnit her, ale nakonec byl přehlasován, což byl výsledek toho, že třeba v Jihoafrické republice vznikl alternativní olympijský výbor, jehož součástí byl částečně i Nelson Mandela. Oni jim se dařilo jako burcovat aktivisticky všechny různé svazy, aby podporovali, takže nakonec hrozil bojkot ze strany spousty zemí, pokud se bude JAR účastnit těch olympijských her, takže Mezinárodní olympijský výbor nakonec tu Jihoafrickou republiku vyloučil. Oni se až v roce 92 v Barceloně, když tam ten apartheidní režim padl, tak mohli konečně zúčastnit. Co se týče těch bojkotů, tak právě, jak už jsem zmiňoval, tu Moskvu a předtím v roce, ne, potom v roce 1984 bylo v Los Angeles, takže tam byla zase ta odveta východního bloku, že se nezúčastní právě těch olympijských her, tak ty bojkoty byly častější. V Melbourne 1956 kvůli napětí v Suezském průplavu odmítli se zúčastnit her Egypt, Irán, Irák a Libanon. Další právě bylo to v 56., kde ještě před těmi olympijskými hrami proběhl ten vlastně zásah v Maďarsku, kde Sovětský svaz vlastně potlačil takovou místní revoluci, nebo došlo k tomu prostě invazi sovětských vojsk, takže Nizozemsko a Španělsko odmítli se zúčastnit těch her právě na popud proti tomu, a což udělají možná chybu, protože ve finále vodního póla, kde se setkali Sovětský svaz a Maďarsko, tak to bylo jediné finále vodního póla, které se nedohrálo, protože tam se to se změnilo v takovou krvavou lázeň, kde si ti hráči vlastně nehrají vůbec balon a jenom se vzájemně vlastně řezali jako v tom vodním pólu, takže když se mluví o tom, jak třeba Československo v těch 70. letech tím, že porazilo Sovětský svaz, tak na sportovním poli těm Sovětům to nandali, tak Maďaři to v 56. pojali úplně jinak a vlastně se s tím jako Sověty v tom bazénu vyloženě jako porvali. Tak to jenom k tomu. A když mimochodem je zajímavé, tak mám napsanou tu Averyho reakci právě na to, že na ten vpád z těch sovětských vojst do toho Maďarska, jestli je v pořádku, aby se Sověti mohli účastnit těch her, tak on říkal, že žijeme v nedokonalém světě, o to důležitější je se přesto přenést a mezinárodním soutěžením ukázat, že politické násilí vůči zákonům lidskosti nemá svoje místo. Tak to byl takový jako jeho přístup, který uplatňoval dál, což za chvíli ukážu. Mimochodem do toho Melbourne byl ještě přizván Tchaj-wan,
který vlastně to byl taky ten Čajkajškův Tchaj-wan, on používal název Čínská i v tom svém oficiálním názvu toho svého olympijského výboru, což bylo pro Čínu nepřijatelné, tlačila na Mezinárodní olympijský výbor, ať Tchaj-wan se nesmí vůbec účastnit. A protože jim nevyhověli, tak Číňané se neúčastnili her až do roku 1980. Ale tehdy vznikla zase další taková jako sportovní alternativa, kterou založil Sukarta, to byl indonéský vládce. A vlastně v roce 63 udělali takovou jako hry, oni to nazvali hry nově vznikajících sil. A zářili tam Číňané, Sověti, Egypt a měli to být, měla to být jako, byla to v podstatě jako hodně silná alternativa. Měla jenom dva problémy. Za prvé, jako Sověti se hrozně báli toho, oni chtěli vyhrávat jako všude, kde to jde, ale báli se toho, že Mezinárodní olympijský výbor tady tu alternativu vůbec neuznal. A tak, aby jako nebyli bojkotovaní, tak Sověti tam posílali závodníky, co se nekvalifikovali na olympiádu. Takže to bylo jako druhou olympiádu. A další věc, že to bylo tak drahé, že když se to mělo za 4 roky konat v Egyptě, tak už se to nekonalo, protože na to vůbec nebyly peníze. Tak, což mimochodem brzy, jak řeknu, tak hrozil i samotné olympiádě právě ukončení kvůli penězům. Jenom pak ještě v roce 1960 v Římě právě byla ta Jihoafrická republika kvůli tomu apartheidu vyloučena a ta kritika byla i třeba zazněla i z úst Martina Luthera Kinga, že to bylo prostě už celosvětově neúnosný stav a se dochovalo, že i ten Brundage se omlouvá Jihoafrické republice tomu jako výboru, že ho to mrzí, že se mu to nepodařilo prosadit. A uvidíme dál, že třeba v Americe ten zákaz jich vůbec neplatil. V roce 1968 byly, ale tak jako vyvrcholila ta co se týče politiky a olympijských her, tak to vrchol byl v Mexiku 1968, jenom 3 týdny předtím, než se mě konaly ty hry, tak zde jako vláda potlačila pomocí mexické armády a policistů místní demonstranty, takže na tom náměstí Tlatelolco jich byly prostě stovky mrtvých, do dneška si není přesně spočítaný ten pravý počet. Brundage na to reagoval, že není důvod ty hry prostě rychle rušit, že si mexická vláda vyřídila nějak jako svoje interní záležitosti, které mají politický charakter a nezasahují do té sportovní složky. A vyjmenoval všechny hrůzy světa, které se dějí a které by jako znamenaly, že se vlastně nemůžou sportovní hry nikdy dít. No tak Brundage moc nepotěšili jeho krajané, vlastně dva afroameričtí závodníci, běžci Tommy Smith a John Carlos. To je ta fotka, kterou jsem použil do té události na Facebooku, kde oni stojí se svěšenými hlavami, což už je první taková jako dehonestace při poslechu hymny toho vítězného týmu. Když jsou na tom piedestálu, tak se má mít hlava zvednutá. Další věc, oni měli na těch rukách ty černé rukavice, což mělo symbolizovat podporu boje Afroameričanů a černých panterů. Když se podíváte, tak oba to mají na jiné ruce, protože jeden z nich, teď já přesně nevím, který ty rukavice zapomněl na hotelu. Takže ten druhý mu půjčil aspoň tu jednu, aby to zvládli. Potom ten John Carlos měl rozepnutou bondu, což měl symbolizovat jeho kořeny v dělnické třídě. Měli sundané boty, aby byly v ponožkách, což zase měl vyjadřovat nějak jako protest proti chudobě. On je podpořil i ten, co stal s nimi na stupních vítězů, byl Austrán Peter Norman, který byl stříbrný a který je podpořil tím, že si umístil placku, já myslím, s tou černou pěstí, a úplně nevím přesně, ale nějakou placku si umístil takhle na klopu. Tak co potom následovalo samozřejmě po tady tom ceremoniálu, který byl braný jakože největší znevážení těch her, i když byl tichý, oni nic neříkali, tak potom následovali okamžité vyloučení, sebrali medaile, vyloučili je okamžitě z olympiády, museli opustit tu olympijskou vesnici. Když se vrátí do Ameriky, tak byli okamžitě vyloučeni i z americké sportovní vlastně asociace a jim chodili jim permanentně výhrušky prostě smrtí. Média je vlastně úplně permanentně dehonestovali, jakože pokazili nejen tu olympiádu, ale i to prostě, že připravili o 2 medaile v tom celkovém počtu. A
že jednali sobecky a egoisticky. Oni měli obrovský problém potom sehnat i v životě práci, různě se stěhovali, v důsledku toho stresu se oba hodně rychle rozvedli, se jim rozpadly rodiny a až Barack Obama vlastně byl první, kdo se nějak jako zpětně vrátil a vrátil vlastně tady k těm a nějak jako veřejně vyzdvihl, že ten jejich protest měl vlastně jako nějaký jiný význam, než jenom poškodil ty olympijské hry. Zajímavé je, že v Austrálii se úplně stejně postarali i o toho Normana. Nechali ho tedy závodit a když se za 4 roky kvalifikoval na olympiádu, tak mu řekli, že si nemůžou dovolit, že by tam způsobil ten stejný poprask, co minule a nedovolili mu odjet a mu to poté zničilo život, takže na rozdíl od těch 2 Afroameričanů si myslím dožil jenom tak dalších 15 let a pak zemřel. Co je hrozně zajímavé a o čem se méně mluví tady s tím protestem, to nebyl nějaký egoistický počin, co si vymysleli na hotelu a jenom, že mají sebou černé rukavice nebo takhle. On už v roce 67, rok před tou olympiádou, vzniklo totiž protestní hnutí sportovců v Americe, v rámci jehož bylo nějaký, těch olympioniků, co se za rok účastnili, bylo 60, bylo součástí. A oni měli 6 bodů, což je docela zajímavé si jenom vyjmenovat. První bod bylo vrácení titulu a možnosti boxovat Muhammadu Ali. Muhammad Ali, protože odmítl z pacifistických důvodů narukovat do armády, protože by musel do vietnamské války, tak přišel o boxerský titul a dostal několikaletý zákaz boxování, než byl nakonec amnestován. Dalším bodem bylo, že samozřejmě chtěli odstoupení z antisemitských a rasistických důvodů toho Avery Brundage z pozice předsedy Mezinárodního olympijského výboru. Další věc, kterou chtěli, bylo zákaz startu běloruských týmů z JAR a Rodesie v Americe, protože ten zákaz, o kterém jsem mluvil, tak fungoval jenom v rámci olympijských her, ale normálně do Ameriky se ty ryze běloruské týmy právě z těch 2 států, kde fungoval ten apartheid, normálně mohli účastnit. Takže tady tím bodem upozornili na to, že sice na té mezinárodní scéně olympijské nějaký bojkot existuje, ale ty, oni normálně jako fungují v rámci těch ostatních zemí. Další dva body se vlastně týkaly toho, že žádali, aby minimálně 2 afroamerické kouče do té běžecké sekce a stejně tak chtěli minimálně 2 afroameričany v americkém olympijském výboru, což vlastně ukazovalo, že se jednalo také o takovou jako pouze jako běložskou hegemonii v tom americkém sportu. A poslední bylo, že chtěli žádali desegraci bigotního rasistického týmu New York Athletic. To úplně přesně nevím, o co se tam jednalo, ale v podstatě se asi jednalo o to samé, co u těch předchozích, že to mohl být tým, který prostě nepřijímal Afroameričany, což dneska ještě zvládají 2 třeba týmy v izraelské lize, které odmítají najmout arabské hráče. Tak samozřejmě v tom Mexiku 68. to nebyl jediný protest, protože Věra Čáslavská na protest proti srpnové invazi sovětských vojsk při hraní sovětské hymny, když ona byla 2., tak právě také jako sklonila tu hlavu. A bylo to oceňované, Mezinárodní olympijský výbor to nechal bez povšimnutí, mimochodem u těch Američanů tam právě Brundage hodně cepoval tu americkou delegaci, u té Věry Čáslavské se to vlastně příliš neřešilo a je vidět, že bylo něco jiného, když Barack Obama alespoň v jedné řeči vyzdvihl přínos těch sportovců pro nějak afroamerické hnutí. Věra Čáslavská vlastně od Václava Havla získala možnost, dělala mu poradce a také byla šéfka Českého olympijského výboru nějakou dobu, takže tam ten rozdíl byl velký. A v podstatě se jednalo také jako o tichý protest. No, 4 roky později došlo vlastně prvnímu teroristickému útoku na olympiádě, který provedlo palestinské uskupení Černé září. Výsledek bylo 11 zabitých izraelských sportovců a trenérů, 5 těch palestinských militantů a 1 německý policista. Samozřejmě se očekávalo tím, že to proběhlo hned na začátku těch her, tak se očekávalo, že buď budou úplně přerušené nebo ukončené. Brundage odmítal ukončit, říkal, že by to bylo vítězství terorismu a hry pokračovaly dál. A Američané právě zase přišel další protest, který byl podobný těm 2
afroamerickým sprinterům. Opět to byl dokonce z toho stejného družstva další dva afroameričani, Vincent Matthews a Wayne Collett, způsobili další poprask také na stupních vítězů. Tentokrát neměli žádnou výbavu u sebe, tak jeden z nich si sundal boty a ten druhý se takhle škrabal na bradě, oba měli rozpnuté ty bundy. A americká média to nazvali, že čekají na autobus, prostě, že neměli ty pózy, kde hrdě koukají na tu americkou vlajku, jak jde nahoru a poslouchají tu hymnu, ale vlastně se jenom se tvářili znuděně a potkali úplně stejný trest, jak ty 4 roky předtím, také byli okamžitě vyloučeni z her, museli opustit tu olympijskou vesnici a vlastně byli jako odklizení. Tolik se už o tom nemluvilo, ale mně přijde, že ta fotka je tak jako možná v něčem takové jako srandovnější než ta profláklejší, kterou jsem použil do té události. Tak tím bych jako uzavřel takovou jako éru prostě toho, kdy hrála velkou roli ta mezinárodní politika a teď samozřejmě přichází taková ta éra toho vlastně největšího jako kapitalismu a té komercionalizace her. Ony celkově ty hry se vždycky potýkaly, už jak jsem o tom mluvil na začátku, v těch Aténách se potýkaly s těmi finančními problémy. A v roce 1976 začaly už vlastně začaly první nejen finanční problémy, ale už lidem docházela trpělivost tím náklady na olympijské hry. Oni se měli konat zimní olympijské hry v Denveru, a to už bylo od roku 1970 jim byly přiděleny, tak spočítalo se s tím, že budou lyžovat v Aspenu, ale místní aktivisté začali brojit proti tomu, že ty hry můžou narušit místní environmentální prostředí a že ty nejen ekologické dopady, ale i ty finanční v tak malém státě, jakým Colorado je, nebo to město Denver, by byly tak likvidační a špatné, že ty hry nechtějí, aby se konaly. Takže v roce 72 se konalo referendum. Předtím ty vlastně na podporu těch her tajně poslal ten Mezinárodní olympijský výbor částku 175 tisíc na podporu jako té kampaně pro olympijské hry. Těm aktivistům stačilo 25 tisíc na to, aby získali 60% a Denver překvapivě prostě musel ty hry odvolat, což Brandyče hrozně popudilo, ale nedalo se nic dělat a nakonec byli v Innsbrucku v 76. O tom, co bylo ještě zajímavější v tomto roce, byl v kanadském Montrealu se hry konaly, bohužel, protože oni vlastně skončili krachem, takovým jako bankrotem, že Montreal splácel dalších 30 let ty peníze, které dlužil, které se nabral v důsledku těch her. On při původní odhad ještě předtím, než se o ty hry ucházeli, že to bude stát 125 milionů dolarů, o rok později už to bylo 310. O 5 let později už mluvili o tom, že to bude stát téměř 600 milionů. A další rok už mluvili o tom, že to skončí možná minus 250 milionů. Na konci, když spočítali po konci těch her, tak to bylo 1,5 miliardy dolarů amerických. A oni řekli, že prostě tak vlastně v tom Mezinárodním olympijském výboru přišel obrovský zmatek a vlastně řešili, jak se můžou zachránit. Tak, že vlastně už není možné ty sponzory odmítat, nechat si dávat malé částky a nakonec se udělalo tedy to, že další hry byly v Moskvě, tak tam nebyl problém prostě stát, to tam měl samozřejmě Sovětský svaz, zaplatil neuvěřitelnou částku na tu dobu v roce 1985, to stalo 5 miliard dolarů, jakože pokud mluvíme o tom, že Soči bylo rekordní útrata 1,50 miliard dolarů v roce 2014, tak v roce 1980 už Sovětský svaz dokázal uspořádat hry, které ho stály 5 miliard dolarů a to ještě ušetřil na těch 71 zemích, které bojkotovaly ty hry. Ale v roce 1984 se konali právě v tom americkém Los Angeles a tam už nebylo možné spolehat na to, že stát zaplatí takovou částku. Tak ta radost toho, že porazili v tom závěrečném kandidaturním boji Teherán, což by tak jako vyvolalo v těch 80. letech možná nějak jako bojkoty a protesty minimálně jako zase z té americké strany, což by další jako po té Moskvě už by asi znamenalo, že by ani si nepamatovali, kdy se naposled her účastnili, tak měli samozřejmě strach z toho Montrealu. Byly tam obrovské tlaky na to, že dokonce ten tehdejší starosta Los Angeles řekl, že prostě nechce takhle skončit a nabízel i nějak odstoupení prostě ze své funkce, takže Mezinárodní olympijský výbor ustoupil v tom, že poprvé vlastně povolil tu komercionalizaci.
a povolili takým způsobem, že se mluví o disneyfikaci těch her, že ta vlastně ty hry v tom 84. byly plné, jako, že s tím se jako doslova roztrhl pytel. Tam byly všude prostě byly reklamní banery. Byla to jako ta reklama prostě řvala úplně odkudkoliv. V momentě, kdy oni to povolili, tak nevymýšleli úplně přímo jako regule, jak to má přesně vypadat. Takže ty hry vypadaly, když vidíte i ty fotky, které jsou ještě samozřejmě jako dobově jako překolorované, tak je to prostě jsou ty reklamy všude, ale úplně všude. A to byla mimochodem jako skvělá práce nového jako předsedy Mezinárodního olympijského výboru, což byl Juan Antonio Samaranč. On šel v té linii, když vlastně vezmu, mluvil jsem o tom zakladatel Cupertinovi, pak, že významná postava v tom vedení byl ten Brundage, tak na ně navázal Samaranč, což byl dlouholetý člověk, který byl ve Frankově Španělsku vysoko postavený, se známá ta fotka, kdy má ten vlastně frankistický pozdrav a on zastával, jako v době za Franka byl šéfem olympijského výboru španělského, tak navázal hezky na tu linii toho prostě šovinistického aristokrata a toho jako antidemokratického antisemity. Tak to šlo ještě tak jako hezky. Ale v čem prokázal neuvěřitelnou schopnost, tak to byla schopnost sehnat peníze. A on vymyslel způsob, jak těch peněz získat ještě víc, než jenom povolením toho sponzoringu. A když za 8 let se konaly hry vlastně v Barceloně, kde on jako, což bylo jako jeho město, tak on tam zavedl něco, co se stalo, čemu se říká model Barcelona pro olympiádu a je to co známe dnes. Je to vlastně spojeno s tím, že se olympijská vesnice buduje na nějakém jako vysoce lukrativním místě a po jejím skončení může sloužit developerským zájmům. Že se používá, že se vlastně budují nová sportoviště na místech, která vlastně jsou nějak jako nepoužívaná a v důsledku v Barceloně tehdy, my dnes už Barcelonu známe jako takovou jako turisticky přívětivou metropoli, právě tehdy ty olympijské hry vystřelily dokonce nějak na první místo v nejnavštěvovanějších městech. Celá ta přeměna Barcelony byla v takovou jako turistickou oblast a přineslo to pro místní jako brutální nárůst nájmu i celkově, jak se ta ekonomika rozjela, tak pro místní lidi v Barceloně to mělo poměrně negativní dopady. Já, což se o 4 roky v Atlantě, vlastně tady ten model pokračoval tak, že oni v Atlantě potřebovali vytvořit ještě jako takový jako hezčí místo, než ta Atlanta byla. Takže oni před olympijskými hrami pozatýkali 9000 bezdomovců a většině bezdomovců i chudých lidí, které takhle pozatýkali, tak jim dali jednosměrné letenky do Alabamy a na Floridu, asi kde bude teplo, aby se nemohli okamžitě vrátit. Bylo to, říká se tomu Coca-Colympiáda, protože Atlanta je místo Coca-Coly, což je jeden z těch největších sponzorů a skutečně jako dlouhodobých jako vytrvalců v tom sypání peněz do olympiády. Ty hry poznamenaly další teroristický útok, který udělal člověk, který protestoval proti legalizaci potratů. Ta bomba zabila jednoho člověka, zranila asi 100, takže to nebylo zase pro olympijský výbor nějak jako dostatečný důvod ty hry nějak jako přesouvat a měnit. V té Atlantě ta komercionalizace, co byla vlastně v Los Angeles 12 let předtím dosahovala opět, tak byla jako ještě hyperbolizovaná a začala se otáčet na plné obrátky. Jenom když, což vyvrcholilo právě, jako to vypadalo, že ty hry můžou přinášet víc a víc peněz tady tímhle způsobem, což vyvrcholilo právě v Atenách 2004, jenom připomenu, že 4 roky předtím v Sydney se řešilo, zase tam bylo, tam se měl hrát beach volleyball na Bondi Beach a vůči tomu tam byly obrovské protesty aktivistů, kteří, když se tam přijel vybudovat, protože kvůli tomu beach volleyballu se měl postavit přímo na té pláži stadion pro 10 000 lidí, tak tam většina aktivistů použila protest, že se zahrabala do písku a jenom jim ven koukala hlava. A byly jich desítky a australská vláda, to já si třeba vůbec nepamatuju z médií, že by se o tom mluvilo, ale jako co jsem našel, tak australská vláda na to, aby tento problém vyřešila, tak tam jako poslala jednotky SWAT, lítali tam prý helikoptéry a ty
lidi prostě vyhrabali a zatkli, aniž by to prostě nebylo nikde jako nějak výrazně prezentované, takže to byl takový jako úspěch Sydney 2000. No a tak potom přichází ty Atény, kde se po vlastně tak jako strašně dlouhé době vrací ty olympiády. A kde vlastně došlo k tomu, jak už je to zná, jak asi víte, když se řešilo to řecké zadlužení, tak se právě skloňovala ta olympiáda, jak se to mohlo jako stát. Tak původní rozpočet byl 1,6 miliard dolarů, tak jim se podařilo, že to rostlo desetinásobně jako na 16 miliard dolarů. Bylo to prostě tím, že vlastně jako bylo to úplně stejné jak na začátku, jako první věc je, že se jako podhodnotí celá olympiáda, takže vlastně si potom jako ta realita, to není tak, že by prostě někde byla nějaká korupce, ale prostě ta realita najednou se zjišťuje, že ty výstavby a ty plány a třeba dobudování, často ty původní návrhy nepočítají s tím, že se ale musí úplně vybudovat nové třeba jako transportní koridory, upravit se veřejná doprava, aby byla možná schopná pohltit takové množství turistů. Mimochodem právě turisti byl další problém, co se jako Řekům stalo. Oni sice počítali, že tedy hodně utratí, ale počítají s tím, že jim to vrátí turistický nárůst. A oni původně si, nevím jak, spočítali, že to bude, že nějakých 105 tisíc turistů denně se kvůli olympiádě prostě jakože bude v Aténách ještě víc než normálně. Ve výsledku prý ten nárůst oproti jako normální turistické sezóně bude 14 tisíc lidí denně, což prostě bylo úplně tak jako tam, jako, kde na jedné straně byl desetinásobek prostě původního rozpočtu, tak tady bylo jako desetkrát méně těch turistů. Výsledek bylo, že z 85% ten 16 miliardový budget zaplatila řecká vláda. A to byl samozřejmě jeden z těch důvodů, který pak potom vedl jako k tomu vlastně téměř bankrotu, který potom Řeky potkal. Zajímavé je, že v oficiálním reportu z olympiády se mluví o nějakých 7 milionech eurech plusu, což New York Times na to jako ironicky poznamenal, že ale nikdo neví, kde ty peníze jsou, když tam se jako mluví o minus 16 miliardách. Ty důsledky samozřejmě, ještě problém byl, co se týče i toho dluhu, a vlastně to ukazuje celkově problém těch olympiád. Když investujete do těch sportovišť, tak to není, vlastně to, tam to nemá žádnou návratnost. Tam se to ukázalo v Řecku úplně drtivě. Oni tam vlastně skončilo v ruinách 21 z 22 vlastně nových staveb, které se kvůli té olympiádě udělali. To znamená, že skončili v ruinách, tak po nich doopravdy zůstane jenom ten dluh a není možné jim nějakým jako způsobem splatit, protože nikdo asi nebude kupovat nějaké jako plavecké centrum, které je zarostlé někde v Aténách a nikdo ho nechce používat. Takže to bylo, jako se ukázalo, že ti bílí sloni mají takový důsledek a jako, pokud jako chceme na tom vidět nějaké pozitivní věci, tak když byla ta migrantská krize v Evropě, tak v roce 2015 tam v některých těch sportovištích právě ubytovávali migranty z Afghánistánu a Sýrie. Tak alespoň něco tam bylo pozitivního. Mimochodem jenom na obhajobu ještě trochu řeknu, že to nebylo jenom nějaké jako plané rozhazování do těch sportovišť. Oni měli trochu smůlu v tom, že se u nich konaly první olympijské hry letní po 11. září a to znamenalo markantní zvednutí těch bezpečnostních opatření oproti Sydney, co museli vlastně utratit o 700% víc jako na bezpečnostních opatření, což je vlastně obrovská částka, se kterou jako také nemohli původně počítat, a takže je to tak jako další jeden z těch problémů. Já nevím jenom, jak se na tom časově, abych... Jo, takže nezdržuji, já jenom samozřejmě pak ty poslední, když už se blížíme k těm současným olympijským hrám, tak tam je spousta těch problémů a těch věcí už je jako v podstatě známo. Třeba když ten Peking 2008, tak samozřejmě ta kritika lidských práv, už vidíme, že o nějakém jako bojkotu se neuvažovalo, když jsem třeba viděl, jak vypadal ten bojkot, proč došlo k tomu bojkotu Jihoafrické republiky, i když je podporoval prostě ten šéf Mezinárodního olympijského výboru, tak to byla neskutečně taková jako piplavá práce těch lidí z toho alternativního jihoafrického s tím
s Nelsonem Mandelou toho výboru, že oni opravdu urgovali každý stát zvlášť, každého člověka, který by jim mohl pomoct, i toho Martina Luthera Kinga. A vlastně to byla taková jako piplavá práce, která ale jako zároveň mohla být umožněná tím, že jim ten režim jakoby dovolil. Prostě on třeba se pokoušel zaterasit cestování jednoho toho jich jakoby vyslance, který cestoval po světě, a oni pak zjistili, že přesvědčuje, tak mu to zakázali. V Číně vlastně asi takové jako možnosti nebyly. Ty čínské hry byly vlastně taky, jestli mluvím o tom, že v Aténách narostly ty bezpečnostní měřítka, tak v Číně dosáhly úplně jako spektakulárních rozměrů. A tam, co mě, já teď jsem si nevypsal přesně ty čísla, ale jenom těch kamerových systémů a vlastně oni měli, tam byla samozřejmě jako byla armáda, byli policisté, byli dohlížející dobrovolníci, a pak existovalo v Číně telefonní číslo, kam můžete zavolat, když zjistíte, že někdo z těch policistů nebo těch dobrovolníků nebo té armády porušuje jedno z pravidel, které byly dané. To bylo to, že prostě se s někým baví, že žvíkáš žvíkačku, že prostě nedodržuje nějaký jako správný postoj, a takže oni tam jako vytvoří takový úplně jako skutečně už takové jako panoptikum, kde vlastně ti, co měli jako dohlížet, tak byli sami jako dohlížení, vlastně mohli být jako permanentně perzekuovaní na těch svých pozicích. Samozřejmě ty hry stály v obrovské peníze, celkově to údajně vyšlo na 40 miliard dolarů, což se potom Putinovi teda slavně podařilo trumfnout a už to asi nikdy nikdo nepřekoná. Jenom 2 roky potom se konalo ve Vancouveru, byly zimní olympijské hry, a ty byly zajímavé tím, že tam byly opravdu jedny z nejsilnějších protestů proti tomu konání, protože se měly konat na takzvané ukradené půdě. Tam ti aktivisté operovali prostě s tím termínem, že Vancouver vlastně k tomu využil, k těm sportovištím půdu, která patřila těm americkým indiánům, kterým si nikdy neomluvil. To vlastně udělal až po svém zvolení kanadský premiér Justin Trudeau. Tak tohle bylo to, co už v roce 2010 žádali aktivisté minimálně po tom Vancouveru, a ty protesty byly poměrně dost silné a Vancouver vynaložil také docela jako velké jako prostředky na to, aby ty protesty potlačil. Bylo zajímavé, že s Pekingem se tohle bralo nějak automaticky, že je to v Číně a že tam určitě jako bude opozice kvůli těm hrám potlačena, a vyvolávalo to spousta lidí a osobností na to upozorňovala. V tom Vancouveru toto jako probíhalo také, ale vlastně se s tím nějak jako nepočítal, protože to nezapadá do toho jednoduššího příběhu a těch stereotypů o Kanadě a Číně. Co samozřejmě ještě bych zmínil, já bych se asi zastavil nakonec u Soči, vlastně protože už bych to Rio nechal být, a i ty další, k ním si můžeme dostat třeba v diskuzi. Soči bylo fantastické tím, že doopravdy tam byly zimní olympijské hry a Soči je letní letovisko u moře, takže do těch hor muselo vybudovat vlastně speciální, jako to byla speciální trať, a jenom ta trať stála víc, než kolik stály zimní olympijské hry v tom Vancouveru 4 roky předtím. To znamená, že nejen, že se bavíme o tom, že to celé stálo 51 miliard, ale že už jenom vybudování trati prostě z toho, kde jsou všichni ubytovaní, k tomu místu, kde se sportuje, bylo prostě dražší než celá předchozí olympiáda, kde byl úplně stejný počet disciplín. To samozřejmě s jako potlačování opozice, tak tohle je asi stejný případ jako u té Číny, u toho Pekingu 2008. Tam je zajímavé, že se o tom, když vůči Putinovi samozřejmě existuje prostě jako v mainstreamových médiích jako takový přirozený odpor, ale během těch her se prostě zase ta snaha, to, co si snažil asi ten Brandič o takovou tu apolitičnost, tak se od toho jako také ustupuje. Ono je samozřejmě logické, že se nemůžou hanit ruští sportovci, že sportují za Putina. Tam čemu tam došlo, a já jsem o tom nemluvil vůbec celou dobu, tak zrovna v tom Rusku byli ruští sportovci, měli vlastně ty obrovské dopingové nálezy, což se zjistilo potom, že způsob, jakým podváděli, byl úplně neuvěřitelný. Oni měli vytvořené, věděli, kde budou ty vzorky skladovány, protože to samozřejmě stavěli, takže oni udělali už do stěn, připravili prostě díry, kterými tam lezli jako v noci do té laboratoři a vyměňovali ty vzorky. Dělalo to FSB, prostě jako tajná služba. Byl to celý jako propracovaný systém, kterému se prostě jako nechtělo dlouho věřit. Na tom
A na tom bylo hrozně zajímavé, že samozřejmě ty reakce první vyděšené byly, že se strašně dlouho nechtěl věřit tomu, že ta McLarenova zpráva, která na to upozornila, a na celé se to ještě přišlo tak, že ten člověk, který to celé vymyslel a vytvořil, tak utekl do Ameriky, kde to vlastně v Americe všechno řekl. Jinak by se na to možná nikdy nepřišlo. Potom se vlastně začalo zpětně, přišla takzvaná McLarenova zpráva, kde byl prostě vyšetřovací výbor, ta zpráva neuvěřitelně tlustá. A on ty teda odevzdá Mezinárodnímu olympijskému výboru a té hlavně té antidopingové světové organizaci. Ona řekla, jako, že děkuje a že je šokovaná těmi výsledky a tím to skončilo. Takže McLaren neudělal nic jiného, než že tu zprávu musel zveřejnit sám za sebe, protože byl překvapen, že prostě tam jako ukázal, že ten doping byl tak jako rozsáhlý, ale ty organizace vlastně s tím odmítali cokoliv dělat. Ty organizace tedy potom jako pod tím nátlakem začaly dělat zpětné zjišťování vzorku, takže vlastně ještě dnes se zjišťuje, že se ještě dneska se mluví o tom, že měl nějaký ten ruský sportovec před to několika roky pozitivní dopingový nález. Co je ještě také jako zajímavé a vlastně to tak vypovídá o té situaci v tom světovém sportu, ten doping vlastně... Ten doping vlastně nikoho jako nezajímá, protože jenom narušuje nejenom tu představu toho, že jde přece jenom o sport, ale samozřejmě přináší problémy i se sponzory a tak. Oni po obrovském nátlaku museli udělat to, že teda zrušili, sebrali licenci té ruské antidopingové agentuře, protože tam vůbec nedělala to, co má dělat. Jako má vlastně operovat jako neutrálně na tom území daného státu, přebírat ty vzorky přesně podle toho, jak je předepsáno, ne spolupracovat s tajnou službou toho státu a vlastně vymýšlet, jak to co nejlépe udělat. Takže je vyloučili a oni měli předat vlastně všechny ty informace, které měli vlastně a ty dopingové nálezy. Oni to neudělali, takže to byl důvod, proč se ruští sportovci začali vlastně vylučovat z těch her. Dělalo se to tak, že se napřed zakázali ty svazy a kdo sledoval minulý rok olympiádu, tak ví, že tam vlastně startovali, nestartovali Rusové, že tam bylo dovoleno ruským sportovcům, kteří neměli v minulosti dopingový nález, startovat pod takzvaně olympijskou vlajkou, ale samozřejmě jako byli to ruští hokejisté, kdo tam vyhrál zlatou olympijskou medaili. Nebylo to, jako nepočítá si to Mezinárodní olympijský výbor pro sebe, takže to porušení těch pravidel bylo tak jako potrestáno, nepotrestáno. Zajímavé bylo, že loni na podzim oni už se řeklo, že Rusové trpí jako docela dlouho a že pokud do konce roku odevzdají ta data počítačová prostě z té organizace, kterou o všech těch sportovcích mají, takže můžou sportovat a nakonec se rozhodlo, že můžou sportovat už na ten podzim a reprezentovat normálně jako ostatní sportovci. Jenom pak 31. prosince prostě oni jako do té doby a ani na toho Silvestra nedovolili vlastně těm z té světové antidopingové agentury tam vstoupit nebo jim předat prostě ta data. Oni to udělali až někdy v polovině ledna, když už jim jako zpětně, a opět to bylo tak, že oni nedodrželi ten termín a světová agentura na to reagovala, takže to teda jako není hezké a že se v polovině ledna v Montrealu sejde ne ta antidopingová agentura a že tam sejde speciální výbor, který probere možnosti a pak s tou nejlepší možností seznámí tu světovou antidopingovou agenturu, která na základě toho bude reagovat na to. Tak to možná jako přišlo už Rusům tak absurdní, že jako v lednu odevzdali konečně ty jako data z těch počítačů, kde by měly být všechny ty záznamy, otázka, jak to vypadá. Ale spíše jsem to jenom chtěl na tom ukázat, jak je ten prostě ten svět tak jako nespravedlivý v tady tom jednání vůči těm ostatním zemím, které samozřejmě logicky argumentovali, jak je možné prostě takhle netrestat. A i to odevzdání těch dat se pořád řeší do dneška, že vlastně jako je to největší ohrožení toho, jestli nebude doping jako vlastně úplně povolen ve sportu. On by stačilo jenom, kdyby všechny další státy, a oni o tom začali mluvit, že nebaví dodržovat ty pravidla, když to nemusí dodržovat Rusko, a začali se v první řadě by se třeba taková Kenia, která měla dost podobný případ jako to Rusko, by se k ním přidali a vlastně by to vytvořilo na ten sportovní svět jako takový tlak, že by se možná od dopingu, jako, že by se museli nějakým způsobem povolit nebo vymyslet úplně nové mechanismy, což je vidět při tom operování toho, té vady, což je ta světová dopingová agentura, jak všechno dlouho trvá, jak vlastně jaká liknava, tak by byla otázka, jak by to potom vypadalo. Tak myslím, že doping je taková hezká tečka za těmi dějinami a
Ale jinak ten sport je tam hezký, no. Tak jestli máte nějaké dotazy, co vás se zajímá, nebo jestli třeba, jestli ještě můžeme pobavit, jestli vás zajímá třeba, jak to má být vlastně v budoucnu, protože teď to je jako zajímavá věc na tom celém, když se mluví o těch problémech, těch finančních a environmentálních zátěžích, tak ten, jak byl vlastně poprvé v tom Denveru, tak to se už stalo, jak v Orbánovo Maďarsko také odmítlo v referendum, odmítli vlastně se kandidovat na olympiádu. V Praze tohle skončilo na vlastně nějakým jako finančním fiaskem. Jako v Praze za vlády Pavla Béma se vymyslel, že by mohli kandidovat na olympiádu v roce 2016, to, co byla v Riu, případně v roce 2020, která se nakonec koná v Tokiu, jenom když se podíváte, ono se samozřejmě se to snaží střídat po těch kontinentech, takže už je na tom vidět, že nějak jako nedomýšleli, na jakém kontinentě by se to mohlo spíš dít, ale to nevadí. Oni vytvořili teda, oni šli ve stopách toho LA, to jsem neřekl, v tom Los Angeles, když se vymýšleli tu jak to udělat komerčně a s co nejmenšími vlastně veřejnými výdaji, tak oni vymysleli to, že prostě ten organizátor, pořadatel bude jako soukromá firma. Je prostě jenom jako město založí soukromou firmu, tam si třeba bude mít svoje lidi v tom výkonném výboru, aby na něj nějak mohlo dohlížet, ale prostě celé to zařídí soukromá firma. Takže v momentě, kdyby ty hry skončily v Montrealu prostě krachem, tak to minimálně nebude splácet to město. To byl skvělý nápad, tak v Praha udělala, Pavel Bem se asi inspiroval a udělal Prahu olympijskou, která teda jako vytvořila tu kandidaturu, natočili spoustu reklam, ve kterých hrál mimochodem třeba i Jaromír Jágr, a snažili se vytvářet dojem, že by vlastně to až na nějaké ty mořské sporty by se to jako celé zvládlo udělat. Nakonec se to nezvládlo udělat ani tak, aby to prošlo vlastně jako do dalšího kola, kam jenom procházeli. To nebyla úplně selekce, jako, že tam projde prostě nejlepších 16, ale jenom ty, co dávají smysl. Tak tam to neprošlo. Pak se zjistilo, když Bem končil na úřadě, že potom, že to stálo celé 100 milionů korun. Jako jenom vlastně oficiálně se tomu říká podání kandidaturního dopisu. No. Tak asi takhle to jako vypadá, když se o to jako... Ale je to smutné, musím se Bema zastat, že to není jenom jako, že to prostě někde si někde jako utráceli zbytečně peníze, ono když pak člověk vidí ty částky, které ta olympiáda stojí, tak to vlastně je nějak jako toho součást. No. A co se týče té budoucnosti, už se to naznačilo, tak právě jako roste ten, právě tak v Česku ten odpor nemusel ani růst, tady se to skončilo hodně rychle. V tom Maďarsku to skončilo na tom referendu, což třeba Orbán vůbec nečekal, že by to nemohlo uspět. A nyní se prostě v těch, tak teďka má být, další hry budou 2020 v Tokiu, 2024 budou letní hry v Paříži a ty zimní 22, ty budou v Pekingu. A o těch, co se budou dít zimní 26, tak se teď řeší, ale už bude se rozhodovat mezi Itálií a Švédskem. No. A právě, že předtím, jakože ten vlastně klesá počet těch zájemců, taková ta doba, kdy kandidovalo prostě 12 zemí a mohli si roztrhnout pytel z úplatky, což třeba byl problém Samaranče, u kterého se zjistilo, já se četl, že se o tom nechtěl úplně mluvit, ale bylo neuvěřitelné seznamy toho, kdy se ukázali jako nejlepší byly poznámky v Salt Lake City, kde se jako, jak se upláceli ti z výkonného výboru, Mezinárodního olympijského výboru, a byly tam poznámky typu, jako jeho žena má ráda šperky, jako, anebo muž navštívil Barcelonu, dodali jsme dvě ženy z Barcelony, a bylo to jako, byly prostě seznamy jako úplatků a darů, prostě, které nakonec ani tím, že si to vyčíslili, pak se na to přišlo a normálně byla totiž, dříve existovala sazba jako na možné přijímání darů, tedy taková ta propiska, jak si třeba Klaus jako půjčí, tak tam bylo jako $100 a oni to, samozřejmě tam se jednalo jenom Samaranč, dostal nějaké jako vzácné historické pistole v ceně milionů. A tam se právě řešilo, kde je ta, jako jestli je to korupce nebo není. A když mu prostě mohl jako obdarujou prostě na svoje jako vlastní náklady, ale
samozřejmě to je jako prostě další jako načíslení těch olympijských prostě výdajů, které to celé stojí, a to nepopulární. No a tak byla ta doba právě, kdy těch kandidátů bylo ještě hrozně moc a všichni ještě jako se snažili uplácet tady těmi dary, takže to byla taková jako doba hýření a teďka vlastně už odpadají sami, vlastně ten olympijský výbor se už dokonce nabídl, on dřív to dělal, takže vlastně hodí ty výdaje na to, on jenom dá jako seznam toho, co potřebuje, a hodí ty výdaje samozřejmě na toho organizátora, na to město, ať už si to zařídí. Tak teď začíná olympijský výbor, který je sám o sobě hrozně bohatý, protože on je ten, kdo prodává vstupenky, on je ten, kdo prodává televizní práva. Takže tohle nemá prostě k dispozici to město takové. Tak on je ten, kdo dovoluje, kdo zhání partnery a sponzory a podepisuje s nimi smlouvu. To město je má, když se budeme bavit, co teda to město má vidět, tak to je opravdu jenom ten turistický ruch. A teď už olympijský výbor teda začal mluvit o tom, že by mohl přispívat jako těm pořadatelům, aby to teda jako pořádali. Že když zjistili, že asi by to, že by se to zvrhlo v to, že pokud Coubertin chtěl, aby se to konalo každé 4 roky v Paříži, pokud Athéňané navrhovali, aby se to konalo každé 4 roky v Athénách, tak to vůbec vypadá, že by se to mohlo konat každé 2 roky v Pekingu, protože to je skoro jediná země, která je schopná prostě tu pořád jako takhle utrácet. Takže MOV jako zareagovalo tím, že by teda mohlo jako přispívat trochu na ty náklady a zároveň ještě vytvořili, ale tomu bych moc nevěřil, zároveň jako vytvořili nějakou zprávu o tom, kde nakazují těm zemím jako šetřit, ne tolik utrácet, že by se měli omezovat. No je to podobné, jako oni třeba už v roce 1980 vytvořili něco podobného jako s ekologickými parametry, prostě jak by bylo pěkné, že to nesmí zasahovat do toho města. A právě třeba v tom Sydney, jako tam to byla ta pláž, kterou to vlastně jako z velké části zdevastovalo, to postavení celého toho beach volejbalového stadionu, tak to jako nebyl nikdo. To bylo nějaké doporučení, z kterých jako dalších lejster, ale nemělo to ten jako silný význam, takže já bych úplně doporučení, že MOV řekne, že má někdo jako šetřit a pak to nějak dopadne, tak tomu bych moc nevěřil. Tam dokud oni nebudou, dokud neponesou samozřejmě úplně stejnou váhu nebo minimálně poloviční jako to pořadatelské město, tak to vlastně pořád je pro ně jako výhodný biznis a prodávají nějaké jako licence a franšízy. No. Mě zajímalo, v jakých relacích se podmínili přijde toho Mezinárodního olympijského výboru si právě, že to vlastně nebylo nějaký čas, vlastně se to vědět na teda děle. No, oni je rozdávají takhle, oni rozdávají mezi těm národním olympijským výborům. Oni jakože to je prostě jakože se berou ty peníze, oni je pak nějakým způsobem rozdávají třeba na základě i těch olympijských výsledků, ale celkově to posílají těm federacím, nebo když má nějaká finanční problémy, tak jim třeba půjčí jako z toho na nějaký jako nízký úrok nebo prostě nějakým způsobem. Takže oni jako dotujou. Samozřejmě se to používá, úplně stejně funguje FIFA. Je to krásně jako demokratický systém, kdy ty země mají všechny jako stejné volební právo a volí vždycky to nové vedení. No. A tak to staré vedení má prostě k dispozici obrovské množství peněz a nemá nad sebou, protože není vlastně státní, jako je to soukromá firma, nadnárodní korporace vlastně, tak oni si jako rozdělují ty peníze, jak potřebují, takže není pro ně, pokud jsou jako štědří vůči velkému množství těch federací, tak si tím jako zajišťují ten hlas do budoucna, no. Takže jako mají to rozdělovat samozřejmě, mají jako velkou část, oni že sídlí v Lausanne ve Švýcarsku a velkou část mají jako na účtech a není vlastně k tomu žádný způsob, jak se dostat, no. Protože to je, oni nepodléhají, to je jako problém jako celkově, jako olympiády, stejně jako u té FIFA, oni nepodléhají, neexistuje nějaká jako transnacionální policie, takže se může stát jedině to, jak u té FIFA, že zakročí, až mají zasedání třeba v Americe, tak tam zakročí prostě FBI, protože jako rozplete celou tu korupční kauzu těch uplácení a může tam, může jako pozatýkat, ale stejně s nimi může jenom řešit prostě problémy, které způsobují na americké půdě. Jo, v Lausanne. Tak, jestli nejsou žádné dotazy, tak já bych se s tím, že můžeme být rádi, že příští rok nebudeme mít v Praze BEMovou olympiádu, asi rozloučil a poděkoval vám za účast. Děkuji.